Čaute ľudia, vítajte pri dnešnom videu. Dneska sme zase z MC Rybáža. Tu nás som si dal hneď niekoľko priateľov. Mali by sme ísť hrať duel, si čo mi navrhol jeden. Takže asi. Dobre, unmutnem sa. Dobre, halo? Počujeme sa? Jo, počúvam. Dobre, môžeme ísť duely. Tak kto ide, tak poď sa mnou. Jedu dole, one. Poď krystalky. Ok. Ľudia, zvyknite si na to, že prehrám. Prepačte, ale ja som taký noob v tom, že až, takže zvyknite si na to, že asi prehrám. Počkej, kde si? Haló? Asi Annankity. Haló? Asi mu dáme party. Ja tak trošku neviem, ako sa to robí. Jdeš Speed Maze? Počkaj, čo? Jestli jdeš Speed Maze. Čo Speed Maze? Nechápem. Speed Maze. Jaj. Jo? Ok. Už ma pozval do party. Dobre, už som tu. Dobre, tak ľudia, my ideme. No tak poď. Poď na to. Ľudia, asi prehrám. Ja neviem, ako sa veľmi... Ja neviem, ako sa tak... Tak vidíte, ako ja výborne hrám. Chceš učit? Chceš naučit? No, môžeš, hej. Tak hodím win charge a prvně si mě zkus nabodnout. Prostě takhle. Ne, já tebe. Aha, Takhle. A teď to zkus ty na mě. ale ja neviem, ako toto. Ako tak veľmi sa vyskočiť. Jo, sorry, já to mám. Jo. Vidíš, ono to dává. OK, a já udělám ještě to. A protože ono to jde na kombi tak, že já ti popnu. OK, já udělám. Já dám další, když náhodou. Drž ten štít, drž ten. Yeah! No, Já jsem ti výborne. dal one shot. Tak toto hrám ľudia, hej. Len pre... Toto. Len pre predstavu. Takto ja hrám duely. Ja ich vôbec že neviem. Já udělám ještě to. A ono ti to může dát ban. Tady to. Takže teďka kdybych ti mejsl, tak máš kill. Můžu ti ukázat další trik, který bych si mohl naučit. No. Brr. Ale pak ti mejsl potom se ho. Počkať, jak sa dávaš dopredu? Launch speed. Launch Počkaj, speed. my máme lunch na Spirej? No, máme launch Aha. speed. A já to na... Jo, já jsem, sorry. Nevadí. Tak... Počkaj, jak sa aktivuje ten lunch? Aha. Já jsem se jenom naučil dneska hrát. Jasně, já jsem. Ne. Tak to jde dobře na kombi, vlastně jako já dám bum a bum. Ja sa Ja snažím, vezmu- ale i tak mi to nejde. Dokáže ti házet. Máš, ty inventáře jsou slipy.
Můžu? Pojď tady k rohu. K boku. Počkaj. Tady třeba. Pojď. Tak. Tak to nevím, jak jsou roky. Rosky. To jsem si já full damage, toto. Kámo! Grál. Ježišmarja. Já jsem ti napadl, auto jsem ti majstru. No tak to napadl. Já dělám No, výborně. segetlín. Já dám dál, co chceš naučit dál. Jenom pak. Všetko, asi. OK, tak můžu já. Tak toto ja hrám. Já tě neslyším. No, teraz som nerozprával, hej. Joini grupku. Halo, joini do grupky. Bezpečet. O, počkaj, kde? No, dobre. Groups. Dobre, Ja. som tu, som. To je takový to je dobrý. To je dobrý přístroj. Jo, to No, tak, výborne. Ty kokos. a ber si, že já to udělám tak, že ti vás vede 8 HP. Firbentáku jsou stejky, ty já mám, když... Hej. Takže já si jdu jenom něco zkontrolovat. Okay, ten si tam klidně jde, já mám místo spíš, já jsem tam jedno místo na putky a koukej, já třeba ještě jsem se naučil toho vést. Klidně se to nepovedlo. Tak to jsem zabil, že jo, to jsem zabil. No, dobre. Á, Ok, já držím ruku. počkaj. Ok, já budu držet ruku, jo? Ty si mi bugol, že si vo vzduchu. Ok, počkej, ok, držím ruku. Jabka. Kamo, skoro. Umíš základy Maze? No, jasné, že hej. Tak pojď si teda zkusit Maze Fight. Pojď zkusit Maze Fight. Počkaj, to je na mieste, bo inak to netrafím. No, výborne. Můžu, já tě naučím takový taktiku. O, fakt. Já jsem to pohodil. Self-will. Ne, hoď pod sebe Wincharge jenom. Kámo, já se zase myslím. Čo? Hoď pod sebe zase. Kámo, já jsem nehodil do tebe. Pojď ještě. Kámo, já jsem zase hodil s tom. Wow. Kde si? Susa. Jo, Čo? GG, vyhrál, vyhrál? já jsem spadl na to. Wow. Tak to GG. No, nič. Vidíš, nám zůstala ještě grupka k tomu, takže furt můžem takhle to. Ja som, ty kokos, jak som ja mohol vyhrať? Však ja som úplne v tomto noob. Já jsem musel na fall, to je ten problém. No, asi preto, hej. Pretože inak by som nevyhral. To jsi viděl, ne? Pomoc, kde si? Aha, tu. Ok, já udělám tohle. Já udělám to, že já mám smutku a čekám, než se mě... Já V udělám... minulom videu som oznamoval, že čím... Ale zdravím vás. Tady toho pána jsem potkal třeba před pár minutama, nevím. 20 Áno, minut. presne takto. Tak, jedno hápku klač. Brr. No, Nevedel, že lidi, natáčam na YouTube?
Ne, nevěděl. Aha, tak sorry. Ale jako trošku mě to připadalo, ale radši se zeptal. Aha. Toto bolo výborné. Například Ja v som Minecraftu. úplne, že ryb. Pomoc. Uá! Takto frajer, prostě máme. No a A to nejsem high tier. Já nejsem ani high tier, já jsem low. napichol. Ty máš dva. Já jsem v low tieru. Jsem v low tieru. A to je, já jsem low tier 1 a já se budu snažit high tier 5. Teraz som ťa veľmi nezaujímal. Bude okolo zvuky Mace'u a zpěva. Jo, to jsou moje zvuky, já jsem si je musel zasilit. Tak Však ja počkej, viem, já hej. si- GG. Aj dám si tiež pošný. Ja som tam strašne pomalý. Ja to robím z jakého Já si je mám nalanžovaný a já prostě držím a prostě jdu kolečkem. Hej, dvojku, alebo tak. Tak, toto som fakt dofailil. Musím. Poď sem. OK. Ty kokos. A ja už nemôžem, bo nemám hunger. GG. Jo, v inventáři jsou stejky, Hej. takže se dopatkáme stejkama. Ešte golden jabka v hongbare. Ty kokos. Mě když jdeš dál, tak je to pro tebe výhodnější, protože mne vždycky povede speed maze. Ty kokos, to si ma dobre trafil. No, Já vím, ale nemejsu, já jsem si to toho? tam do rohu, přesoupnu. Já chci něco zkusit, já potřebuji si jistý kolik. Jo, dobrý, půjde. A teď ti ukážu taktiku, jak dát one shot. Aha, Právě, a ver si, že já ještě udělám. okay. No, výborne. Ty si mal, že Pokračujem. Teraz som ti toto. Nie, ani toto. Nie, Rozuměl. nie, že nerozumel, ale teraz som ani nič neurobil. Som mal 15 hápka. Ty kokos, skoro som ti... No, tak. No a ver si, že já můžu, ver si, že... Viem, Dobrá sorry. výhra. To som si chcel nafarmiť víru. Bo Jo. žiadne výhry okrem tej jednej, čo si dal full damage, nemám v duelsoch. Takže tak. Uá! Chodět. Choď. Co to robí? Prostě máme, ne, že by A bylo můžu mal, ver si, že speedka má větší range, takže proto ti řeknu takové dálky. Hej, viem, že Speedka má range. Kámo, dohealuj se, ne? Teď můžu udělat jenom tohle. Ok, já můžu, ti dokážu vykombit, tady. Vidíš? Já si vykombil trošku. Wow. Tak to je ako výborné, fakt. Ty kokos. Ty pak umíš eggwarsky, dobře? No, Eggwars je to oveľa lepšie než na duelsoch. Musím. A ver si, že já se ještě dělám invent, teďka. Jak se, že už uměš? A nemá, i dobrý, nemáš sebou, máš štěstí. Uá. No, som prehral. Když si totem, ne? Hej, a tak není to také ľahké, keď na mňa útočíš. Teraz som to chcel. No tak som chcel. Papa. Okay. Mám, že posredí.
Ne, to mě štve už. Ti chci ukázat takový one shot normální. Počkej, kolik ti uberu? Ty si. Na, tady jsem. Díky. Jsem tě jen tak netrafil. One shot. No tak v krystáloch fakt ne. Krystály Neumíš? nevěděl, že nikdy a ani sa nečutujem, protože krystály Ti můžu naučit, koukej. Je to jednoduchý, jo? To je ta nejjednodušší věc. Přijdeš, budeš pod hráčkou. Promuješ levý pravý. Promuješ levý pravý. Ty kokos, kolik Ale mám pojď sem dolů, prosím. Pojď sem dolů. No a teď mám slow falling. Tak okej. Ten slow falling se vyplatí. Mám to ready? Ty kokos, Tu dává van já pop. to vůbec nevím hrát. Tak jaj, broskyně. No já ti chci něco ukázat jenom, počkej. Ne, počkej. Já to udělám. Pojď tady k tomu, pojď k tomu. A nepopsuj to. Počkej, já jsem to udělal špatně. Pojď. Ne. Pojď. Teda. Wow. Hele, můžu, ať máš první win. Pojď mě zkus zabít, tak mě pojď zkusit zabít. No Já tak, jdu bez já tě nezabijem ani teraz. Tak. Tě zabijem teraz. Halo? Počkať. Prečo není grupka? Halo? Halo? Co umíš? Prečo Johnny, sa nám grupku? vymazala grupka? Aha, už ne. Jo, já ji vždycky tvořím na začátku, tak si tam vždycky joinuji. Aha. Wow. Pojď za mnou. Toto fakt nevím, fakt že ne. Bez že fajtíme ustále, jo? Fajtíme ustále. Pojď, fajtit. Kamo. Teď chceš ultit, protože máš jakoby málo, jo? A teď se otoč jako, že utíkáš. A teď se otoč. Dáme, já dám nějaký... Čo? Halo? No, už jsem zpět v grupke. No, Ja? tak toto vím aspoň trošku. Dobre, opak, já to nevím, že vůbec. Že vůbec. No. Brr, toto som... Bro, můžu? Víš, jaký je tohohle cíl? Počkej, Jaký je hej, cíl? viem, len neviem, kde je ten portál, to je. Hej, viem, Tady dole. musíš skočiť do portálu a dať mi ako keby gol. No, tak mě zkus zabránit. Meč dává knockback. No tak Meč to fakt dává nie... knockback. Uá! Môžeš Meč- do toho skočiť. No, dobre. Juhu, a teď jsi mohl mě zkusit to jít. Koukej, ještě. Na mě. Som to netrafil. Teď v akce. Kokos. Ja som... Nie! Já teď, a versi, že já ti třeba pak na konci hituju lukem a tě Nie. zhodím. Ty kokos, ja som fakt, že spadol skoro do vojdu. Tak teraz som spadol do vojdu. Teď tá Ja nula. som hral 1 bodka. Kamo. Já tě jedu lukem jenom. Kamo, ja som ti vravil, že ja som to v tom špatný proste. Ja som v tom taký zlý. Nebudem snajpovať s lukom. Ej, můžu? Počkej, já tady posunu takovou stěnu. Aha, já ti chci něco naučit. Teď. Ja som ťa zabil Jo, jednou ranou. a teďka ty tam dozadu, jakože jedeš ode mě, protože víš, že nemáš šanci, jo? Ještě dál. Jo, to bude stačit. A teď koukej. Teď mě pojď. Ja viem, skadiaľ sa kopeš.
Jo, ale To ty není sníš možné. spadnout do vojdu. No a teď mě pojď třeba. Ples. To fakt! A seš ve vojdu. No už to vyhraj, bo tu budeme 5 hodín. Kde si? Poď sem. Kamo. Já jsem nahys. Já jsem nahys. Nie, ja som noob. Ja som strašný noob. Ne! A vidíš, už jsi to naučil. Mě odolávat. Kamo. A prostě, že já to mám tu stěnu schválně. Takže to mám těžší. Jo. Mám to těžší. Tu píska, nie. Dobre, Ja môžem číkam. do toho skočiť. Ja ťa Poď, nechám proste, skús už mě do toho vypnout. skoč. Že by Tak ti sme potom to nezdržovali. tak mě skoč do toho schoď, ja ne? ťa tam zhodím. Třeba. Tak pojď, Skoč mě do tam toho. schoď. Skoč do toho. Ty si údaje má. Tak, ale jo, počkej, tak já jdu do lobby, co mám dát za game mode, řekni. Taky mám lobby. Daj, poďme dať čo iné než duel si, pretože toto fakt, mi fakt nejde. OK, tak Ja som vyhral? Aha. Halo? ještě. Nebo to můžeme dělat na konci. Na konci můžeme udělat původ. Počkajte, je generátor. Ale nejdujte sa chlapci, hej, my sme tým. Dobre, Já klikám, ať jde pryč. ja pôjdem do defenzívy, potom pôjdete stavať cestu na mid. Ja pôjdem prvé do defenzívy, kúpim si armor, potom prídem za vami a zoberieme nejaké dia, aktivujeme generátor a zničíme všetkých. Já už ti to řeknu takhle, já už jim to To je náš plán, jednoduché, že? Kamo, ja nemám Ja žiadne irony. já už mám 8 bloků. Rohlík, hojdis, brr. Hojdis spadl. A rohlík sa odpojil socha. z areny. Jo. Kámo, Fialovi se odpojili, protože Hojdis má tu partinu bez tak. Už je u nás! Hej, je u nás! Idem, Co? rýchlo. Čekaj, za tebou už je pro ní! Nestvej. Sme mŕtvi? On nemá krumbač. Ale já jo. Nemám krumpač. Jane, vykopej ten blok dole. Zabij ho. A kde? To tu je ďalší. Pomoc. My sme mŕtvi. Ahoj. Tak to sa Jo, nevydarilo. Čaudík! Já mám 67 milion. No, vysaďte dál už. Halo, my nemáme grupu. Něčím tě musíme potáhat. Okay. Ují, mám kill. Zatiaľ mám 21 či koľko, ale som prekvapený, jak to rastie, takže 21, to stačí. To Dobre. ti tam můžou hrát lidi. no. Mám Ja jeden si vojdu server ty na hry asi, ne? whitelistom. Na Aternose som si vytvoril. Je? Tak dáš mě na... Ano, to bude ještě na dlouho. Jo, No, takže bez Já ti teammate. budu dávat bloky, jo? Počkať, jak ma vôbec zabili? Vajíčko. Aha. Tak je to pekne... No, tak GG. Nevadí, no. Ľudia, inak, keby ste chceli na ďalšie video, môžem s Kosrostom urobiť tak, že mi pošle nejaké snímky z jeho obrazovky a dáme to do videa. tady. Jo, je to Jo, to můžu udělat. A jestli chcete, abych to editoval, tak sem dejte aspoň Ty edituješ. 20 lajků. OK, dejte tam všichni 5 lajků. Protože... Jo, já nejsem Discord. Počkaj, Kosrosta, ty edituješ? Kámo, proč nám sem nikdo leze? Vypadni ty. Choďte všetci head, ktorí ste tu. Jestli No, ti ale tady že- ten... Kosrosta, Neskáč, jak zdochneš tam. kto zdochne? Neskáč. Nedrajtová hou.
Ja nemám Ghost? nič, tak Ja vás to nechám, vyhrám. ja Tam tak ne... Ja nemám nič za zbraň. Nerozumiem ti nič, ale však už... No, lidi tak Už to tady rozumí, někdo jo. Oni Ale se ja neviem, zabijou. ako Oni hej se to Ja zabijou. mám mining fatigue. Já vím, co mají všichni. Dobrý, Max. Student, Oni tu. GG. A nechte mě vařit. Ty si tiež Já mŕtvý? vařit, jo. Ideme si až postaviť pomehet. Dobre. Poď si postavať dom. My sme s Rostem naposledy stavali akvár. Takže ľudia, ďakujeme za za video, za pozeranie tohto videa, sorry, ja už ani neviem rozprávať, hej, tak. Ano. Asi tak. A my sa vidíme pri ďalšom videu, to bude dovolenkový špeciál, by mal výsť už čoskoro, pretože dal som short na uputávku, takže mal by výsť už čoskoro. Na tomto videu bude ako prvýkrát moje nové intro. Predtým som nemal žiadne, už som si urobil, dal som to do shortu. No, takže ľudia, ďakujeme za sledovanie tohoto videa. Napíšeme ešte IT channel pre ostatných. A my sa vidíme pri ďalšom videu. Tak, ahojte, čaute, majte sa.